Dobře. Televize Tatarka uvádí seriál Luca a Luca. Dobrý den, večer, či noc? Víte vás seriál Luca? Už. Tady mám? Jo, to je výborný. Já to mám rád. Já bych je vás každý den tolik. A jinak úplně skvěle. Hráli? Lucky Gelnerova. Teď. Kolka číslo 2. Hráli? Lucky Gelnerova a Lináková. Kamera. Teď jak počkala. Režie. Luca a Luca. To slova.